paní přijde k řezníkovi a vybírá si maso a já, vy to máte všechno takhle nabalíčkovaný, aha, no, tak já si vemu tady tu kotletu v tom balíčku, jo, no, tady tu roštěnku v tom balíčku. A jak se o to maso staráte? On říká, paní, jako o miminko, jak to začne smrdět, tak to přebalíme.